teplo, vidíte? Anglické září a nepamatuji, že by bylo takovéhle teplo. Skoro by se dalo říct horko, že? Jízdenku do Warwicku. Jízdenku do Warwicku mám. Ano, je teplo, ale to jsem ještě netušil, jak horko mi bude o hodinu později. Promiňte, skočím si pro noviny a přečtu si pár sportovních zpráv. Vzal jsem si na dnešek volno, abych mohl jet za svou ženou. Za svou vroucně milovanou ženou. Těšil jsem se, jaké jí přichystám překvapení. Promiňte, vlak už jede, rád bych sehnal místo k sezení. Tak tedy, nashledanou ve Warwicku. Už se nemohu dočkat. Prosím, pane? No. Dovolíte, já vám pomohu. Ne, já sám. Kous. No a jsme tady, viď? Tady je váš pokoj. Aha. Jo. Je prosím prvotřídní, světlý. S výhledem do zahrady. To není důležité. Nezdržíme se zde dlouho. Zde je koupelna. To je důležité. Budeme ji potřebovat, viď? S našimi službami budete zajisté spokojen, pane. Jsme zde nejlepší hotel. Ano, jste zde jediný hotel. No a teď to nejdůležitější. Teď si uděláme pohodlíčko. No a kam pak já bych tě... Tady. Tak to bude. Pane. Koš je v pořádku. Koš ano, ale neublížil jste si. Ne. Dovolíte, já vám pomohu? Já sám. Ano. Tak. Promiňte, totiž pokojská opomenula. Jistě. Kdybyste deštníček zatím tady. Samozřejmě, pane. Nejlepší bude sem na postel. Je mi z toho horko. Horko, co? Ano. Ještě něco, pane? Ne, děkuji. Prosím. A nebo počkejte. Pane? Myslím si, že by bylo dobré zavolat nějakou ženu. Pane, v našem hotelu, prosím. Ale ne. Já myslím, že by mě v téhle věci líp poradila. Ach tak. No. Máte tady v hotelu nějakou rozumnou ženu? No, ženské tu jsou, ale co se rozumu týče, to je věcí názoru. Jsou to prostě ženské. No jo. No. Tak to tedy otevřu sám. Prosím? Už je nejvyšší čas v tom horku. No. Nevím. A nebo ne? Otevřte to vy. Já? No vy. Otevřte to. No. Vzhůru. No jo. To se budete divit. Jo. Asi nějaký žert, ne? Raději bych věděl ovšem, co v tom je, pane. No to uvidíte. Rozhodně vám to neublíží, naopak. Budete mile překvapen. Mile překvapen. No. No dobrá.
Tak, hezky. Tak co? Je v pořádku? Vypadá, že je naprosto v pořádku. Už jsem měl strach v tom horku. Jak dýchá? Dobře a klidně? Myslím, že jeho oddychování musí slyšet každý, kdo není nahluchlý. No to jsem rád. Měl jsem strach, aby si třeba nezamotal hlavu do prádla. Fuj, na to nechci ani pomyslet. Už takovou hloupost nikdy neudělám. Máte ho asi hodně rád, že? Tak rád. Vždyť jsem jeho otec. Pak mám zajisté potěšení mluvit s panem Satanem z Divokých močálů. Satan? Ale ne, já se jmenuji Milbury, John Milbury. Lituji, pane, otec Satan z Divokých močálů, matka Aida z Vřesových samů. Proboha, mé dítě. No kde je mé dítě? No tohle není mé dítě. No ty nejsi mé dítě. Proboha, já jsem se zbláznil. Pane, vy myslíte skutečné dítě? No, že někteří pejskomilci totiž mluví o svých psech jako o svých dětech. Víte, člověk potom nikdy neví. Dejte pokoj, prosím vás, nejkrásnější dítě, jaké jste v životě viděl, náš Jiřík. Včera jsem mu proklubal první zoubek, ale tohle to tady. No dobře, ale ten pejsek za nic nemůže, on se asi taky diví, pane, viď? Odkud pak jedeš, co? Tedy odkud jedete, pane? Z Banbury a jsem tam velmi dobře znám. To rád věřím. A co tedy děláte s tím psem tady? Ale moje žena, matka tohoto, chci říct si, matka našeho Jiříčka, je zde ve vašem městě. Ano. Ošetřuje tady svou nemocnou matku. No a v každém dopise mi psala, chtěla bych vidět našeho Jiříčka, jak pak ty se o něho staráš. Tolik bych ho chtěla vidět. No dobře. Tak jsem jí napsal, že přijedu a že zde na ní počkám. Ale proč jste tedy tady s Jiříčkem, nešel rovnou za ní k její matce? Víte, stará paní mě nemá moc v lásce a obával jsem se, že by se jí mohlo přitížit. To chápu. Moje žena tedy přijde sem, ale pozor, o Jiříčkovi neví. To má být překvapení. Obávám se, že v tom se nemýlíte. Ovšem, proč jste vůbec dal své dítě do takovéhoto koše, pane? Já jsem se bál nést dítě na ruce, protože to neumím. Koupil jsem tedy tento koš a vložil do něj Jiříčka. Koš jsem vzal do vlaku, ale pozor, za celou dobu jsem jej nepustil z ruky ani na okamžik. Ale, pane Milbury, přece nebudete věřit na kouzla. Aspoň na chvíli jste musel koš spustit z očí. Přemýšlejte trošičku, uklidněte se a přemýšlejte. Dobře. Ne, tam to nebylo. Tam to nebylo? Tam taky ne. Tam taky ne? Snad. Snad? Ano. Ano? Máte pravdu. Postavil jsem koš na nástupiště u nás, když jsem četl noviny. A tam někde se to muselo stát. Ano, jedině tam se to mohlo stát. Tak vidíte, teď mluvíte rozumně. A zítra, pane, začíná v sousedním městě Trentonu výstava psů. Neříká vám to nic? Ano. Ano, zřejmě toho pejska vezli na výstavu ve stejném koši jako vy své dítě a prostě jste si koše vyměnili. To je povedené, co? No tak povedené. No, A co až přijde moje žena? Co pak jí mohu říct? Že náš Jiřík byl odeslán na psí výstavu. ale klid, pane, klid. Lecos by se dalo zachránit. Podívejte se, Trenton je naštěstí malé město a paní s takovýmto košem, to bude snadná stopa. Rád bych jenom viděl, jak se asi tváří v této chvíli majitelka vašeho koše. S naším Jiříčkem. Ano. Já už nejsem v stavu rozumně uvažovat. Proboha vás prosím. Ano? Pojďte se mnou. Pojďte se mnou. Dobře. Nebo já za sebe na mou duši. Já za sebe neručím. Tak pojďme. Pozor, opatrně, prosím, opatrně.
Proboha, slečno, co v tom je? Snad v tomhle koši nevezete dítě. Ano, má drahá, dá se to tak říci. Je to mé dítě. Neboj se, drahoušku, však už se dočkáš. Buďte tak laskavá. Otevřete moji kabelu, najdete tam lahev mléka a několik sucharů pro psy. Suchary pro psy? Ano, tohle děťátko rádo suchary pro psy. Vyď, miláčku. Proboha, slečno! Ne, co to vidím? Co to je? Myslím v tom koši. No přece vaše dítě. Vždyť jste to předtím říkala. Prosím vás, slečno, třeba se mi to jenom zdá. Jste si jistá, že v tom koši opravdu není pejsek? Podívejte se ještě jednou. Je to hezký mladý buldoček. No dovolte, co pak jsem blázen. Je to dítě. No, co máte pořád s tím psem? Ano, to je trest. To je trest na mě. Ano, zvykla jsem si na to mluvit o tom psu. Jako by to byl lidský tvor. A to, co se teď stalo, to je trest. No a co se teda vlastně stalo? To kdybych věděla. Odešla jsem z domova před pouhými 2 hodinami. Ano, v tom koši jsem nesla buldočka, roční štěně, čistá rasa s rodokmenem. Ano, odjela jsem sem vlakem na výstavu psů. Ano. A ten koš jsem otevřela až tady. No. A vidíte, co je v něm teď? To je trest, to je trest. A opravdu jste ji cestou nikde neodložila? Ne. Nikde. No tak je to jasný. Někdo se chtěl zbavit dítěte. Sledoval vás, sebral vašeho psa a na jeho místo dal svoje dítě. Pes, dítě, dítě, pes. Ale to by musel být zatraceně čiperný. Pes nebo dítě? Pachatel, ano, ano. Teď si vzpomínám, odložila jsem koš na nádraží na pouhých pár minut, abych vypila šálek čaje. Ano, bylo právě 5 hodin a to je samozřejmě doba pro šálek čaje. No a při tom vašem čaji o 5. se to určitě stalo. Ale co teď já? Co si počnu? Chápete moji situaci? Vždyť se vrátím do naší vsi jako svobodná matka s dítětem. Náhodou moc ženských by bylo vděčných, kdyby mělo tak hezký dítě, jako teď máte vy. Ale já ho nechci. Já chci svého bonzička, své děťátko. Tvojí, už to nikdy neřeknu. Tak vidíš. Houpik. Teď se podívejte, jak je hezký. Tak dobrá. Víte co? Když se vám tak líbí, můžete si jej nechat. Ne. U vás mu bude určitě líp. Teď je přece váš. No podívej se. Tady máš suchárek, tak. Tady od maminky. Ne! Nechci nikoho vidět. Třeští mi z toho hlava. Promiňte, prosím, ale hledáme dámu. Nechceme nikoho vidět. Hledáme dámu, která údajně vešla do tohoto pokoje. Řekla jsem, nechceme nikoho vidět, třeští nám hlava. Promiňte, která údajně vešla do tohoto pokoje s takovýmto košem. A já opakuji, nechceme nikoho vidět. Ale chceme, drahý dobrý muži. To je zázrak. Ne, pardon, toto je skutečný majitel tohoto koše a inkriminovaného dítěte. Jiříčku. Bonzičku, pojď, mamince. No pojď, tatínkovi, Jiříčku, pojď. Nestalo se mu nic? Nic. Tak, honem zpátky. Ano. Tady upravíme, zavážeme, tak. To víte, malý dítě, to dá hlídání. Už ho nepustím z ruky ani na okamžik. A honem jdeme. Samozřejmě. My se poroučíme, dám. Tak, a my hezky upravit a na výstavu. Ovšem stejně nedovedu pochopit, proč jsme se museli hnát
Z nádraží poklusem s tím dítětem v náručí a s tím košem. Nechápu. A co když tu moje žena už byla? Ale vždyť víte, že ne. Ptal jsem se přece na ní přímo před vámi ve vrátnici. Tak prosím, tady je ten košíček. Ten košíček nechci ani vidět. Zničte ho, spalte ho. Tady máte. Děkuji úctivě, pane. Hej. Co pak? Ten koš. Ach tak, ano. Úctivá poklona. Je horko, co? Anglické září. Nepamatuju, že by bylo takovéhle vedro. Skoro by se dalo říct dusno, že? Ano? Ano, to jsem já, miláčku. Jiříček? Ten se má výborně. Ale samozřejmě, že to vím naprosto bezpečně. Co? Udýchaný? Ale ne, já vůbec nejsem udýchaný. Stalo? Ale ne, vůbec nic se nestalo. Přijď nahoru, ano? Tak to nakonec všechno šťastně skončilo. To víte, malé dítě, to dá hlídání.